věřte mě. Tak teď vole. Myslím, že je to tak teplé. To je malinko jiná balančka. To je jiný level, že? No zas do vody. To nějak držet, jako ať se tam lepší leze. Tak lezu, jo? To mají hezký. Proč jste to nepodlezli sami a nedrželi jste nám ve vrchu? Pojď. Jo, pikle, já lezu za tebou. Ty jsi moc díktivá. Ale to je moc rychle. To není taky dobré vždycky. Ne. Ještě Čím víc blata, tím víc geroj. Ještě ta. Letos není blato, užijte si to. No. Máte rozparcelovaný síly na celou dobu, že? Tak. Neunavíc se hned na začátku. Jasně, přesně tak. Co ta mladá dáma říkala o tom snu, že nebo co? To netuším, ale vím, že jsem to slyšel tak. Když se muže chce to rychle, nebo tak. Aha, jo, jasně. Není akorát. Myslíš, že odemkneme auto, když ten klíček bude úplně dur? Odemknou jo, ale aby zastartoval imobilize. Ta slečna, co měla ty brutálně dlouhé nohy. Já taky vím. A tady na ta podívaná na vás s těma chlebíkama, je paráda. Dáme pivo. Teďka jsme se právě bavili o tom pivu, jak to bodne. To bude dobré. Tak si, že můžou to, že? A nechci si hodit? Bez pomoci. Já to dělám tak, že se dám na tu nohu. Musíme s tím bokem, jo. Místa se odrází tak, no. Ale musíme, Leňo, potrénovat ty zdi. No se jasné, ale víš co, kolik jich je takový, že? Co by to třeba Takové. Taková pružina tu tam. Ona měla málo jen. Ještě až doprava. Tady poslední. To se tě lepla. Výborně. A kolem břehu. A jak by vylezl tam, tak hlavně. A s nohou ty trubkám, jo? A tu nebo půzla ty trubky. No se právě, že by se To je skok? To je skok dolů a tam za paní. Ty vole. Super. No, já si myslím, že to bez toho lana je jednodušší, jak s tím lanem. No právě, že stejně asi nemáš ty ruky. Já nejsem takový jako... 4 kombinace, dopadala kurva piča hajzlo. A akorát si do ní nedá 3 třísku, tak? Ale Skvělý, Pavli. třeba ta. Jsi fantastická. A pojď na kolena, dej mi ruku a tady dopředu si...
Skvělý, skvělý. Tak teď mám zase ten třepák. V klidu, dýchej, hluboko dýchej. A pozor, seď, jo. Seď, teď se nehýbejte. Mě to bolí z toho noha. Co to je na vojně? Hani? Taky teď nebo? Aj. Tomášek spinka. A ne od Ostravy, já jsem říkal, já nemusím všechny mají za Ostrava. Ale občas jsem na Praha východ narozen. Ale ten přízvuk máš takový, jako to se dá. Wow. Je to tam nějaká tíže, Kopitku. Ne, jestli už to Super. Tyhle, to je stejně. Let's go, girl. A takhle jsou už šálo, a tak ono. Je tam sucho na vrchu? Tak, běžte, já to budu chytat. Pojďte, já vám tady pomůžu nahoře. Jo, nevím, tak to. Vy chytnete, jo? A jo, ten kuberec. Třeba. Výborný, a makej, výborný. No, řekl, já jsem právě chtěl. Počkejte, co mi. Super, chlapi, výborný, makej. Můžu pomoct zajít k přeletu? Jo. To dáte. Švihni nohu. Můžu sled? Pavlínko, švihni. Nemusí, pojď. Nebo tak. Jo, dobrý, super. Perfektní, jste nahoře, výborný. Tak možná bych co, ty Tady mě. Super, perfektní, výborný. Dobré? Super. Díky, jste úžasný. Super ženský, výborný.